co v wrestling, protože se dá očekávat, že bude Filip s tebou možná chtít wrestlit, že nějaké kámo, ten přijde. Tady až mi to fel. Bylo to něco, na co jsi se připravě zaměřil? Že chtít může, no však. Ale byl jsem na nějakých... Jak to čumí? Samozřejmě, když jsem chodil na jitsu, v podstatě tam robíš aj ten wrestling, to je to jedno s druhým. Ale že by som sa úplne ako zameraval na wrestling, tak to nemôžem povedať. Vůl to trochu, ten na nejvíc. Prvním zápas, Gabe nám, myslím, porazil na guillotinu. Lupáci. Ale stojí. Filip je nižší než ty. Proč má ty obvazy? To má kvůli tetování? Nebo kvůli čemu to má? Možno áno, ale Filip má krk jak 30-tops, takže neviem, či sa to dá uvnitř tohleto, ale keď to dobre chytím, možno hej. Ale všechno ne. No hej, pása no. Filipe, naopak, co je příprava? Ty už máš zajetý tým, složený asi dlouhodobě, ale jsou tam nějaké změny, nebo to bylo všechno? Ale pořád jsem se připravoval v Atom Gymu. Co tam má? Vytetovaný český... Domovský klub, že jo, Atom Gym Plzeň. Tam, že jo, pod trenérem Honzou Piontkem, že jo, to je můj hlavní trenér, že jo, teďko se trošičku změnil ty další dva trenéry. Přišel jsem o něco, ne. To byl Kuba Vojtěch. Doslova nic se právě neděje, proto já jsem ani tak nějak takže nespěchal s tím intrem, že tam nic není prostě. Vlastně pravidelně se spáruje, nebo pořádám sparingy Max Fitness Doudlevce v Plzni. Máš favority? Vlastně Dynama a Fajného. Dokonce kluk z kamení tam jezdí. Dokonce kluk z kamení, přesně tak. Jo, čili... Jak to žijíš až teď, jsem neměl čas dřív. Prostě já jsem byl u rodičů. Půlka oktogonu, půlka KSVčka, no. Takže... Tady až jsem obhajoval, že vůbec nefetoval. Jediný, a... čeček, jediný, kdo ještě tak nebyl, to byla asi psychóza v té nemocnici. Nebyl v Doudlevcích, a taky jsme domluvili, že přijede. Jinak vlastně s námi vystřelili úplně všichni, takže... S Karlou jsme si natáčeli o podcast, Oscar, jo? Včera jsme to... A tam jste se dohodli, že dorazí na sparingy? Hele, nějak na to nepřišlo, že víš, byl nedostatek jídla, takže určitě dorazí. Míro, co to je příprava? Stále stejný klub, MMA Liberec, stejní trenéři? Stejná sestava. Liberec, hype. A kde to k***a jsou? To je nějaký kostel, jak v Red Faceu, nebo co? Stejný kus ještě Pavel Štavko v Novém Boře. Ty ke mně v Ostravě. Určitě s Pavlem. Proč jsou v Ostravě? Jo, taky. Takže tak Lens a jak už jsem říkal předtím, tahle příprava prostě za mě byla nejtvrdší. To je restaurace v Ostravě. A zapojil jsi třeba nějaké nové prvky, nebo učil se z nějaké nové aspekty boje? Nevidíš tu zprávu za Lesim? Víceméně to bylo jakoby podobný. Kus zprávu. To možná bude, ale to nechci úplně říkat. A co jsem nikdy vlastně... Sakuru? Měl, jo, Sakuru. S tím, že... Jo, to vidím. Je to furt stejný. Je to jako hledně toho. A to, že jsi makal... Kromě tak... Fízy teda, pro mě tam ještě do toho skáču. Kromě Fízy. Fízu jsme teďka jeli jako hodně. Hodně, no. Tam se právě ti zamíří, protože ta příprava často, nebo často. Je to nejméně příjemné v té přípravě. Ty techniky, pytel, lapy, sparingy, to každého baví. Ten tady ještě nějaký vyklidněnej ne, co to je. Je otrava, ale je to nutnost. Co tě hnalo, nebo co tě motivovalo trénovat? Čau, deterministo, děkuju. Tak celkově, abych do té klece vlastně šel jako vyrovnaný a s tím pocitem, že jsem fakt připravený. Tadeáš nefetoval, Buky z Pčko nenatáčel a udatla ta částka taky nesouhlasí. Tadeáš a hodně lidí říká, že prostě na něj chodí zprávy, že na něj ani nemusím trénovat a tak. A to je za mě prostě blbost. Jakoby jak, protože ta psychika je tam strašně důležitá. Psychika a atmosféra. Co dělá? A ta atmosféra a to všechno je tam prostě hrozně důležitá psychika. Prostě chci být ready. A jsem ready. Psychika je základ. A co ty Tadeáš? Já úplně stejně jak předtím. Pod Slavkem Konečným jsem trénoval a jsem ready. Dařilo se ti tu přípravu projít hladce, nebo ti nějaké zranění provázeli? Až zranění bylo. Ty traumaly, tak to bylo dobře. Traumaly taky, zranění bylo, ale nějak jsme to zvládli. Nějaký divný zas. Na dnešní hodnoty kurzů, které byly vypsané na Fortuně. Čum na Grznára, jak si dělá prdel s Tadeášem. Mají lidi z tvýho týmu psali, volali, že vůbec netrénuješ, že na to sereš. To je docela hustý, že fakt lidi z tvýho týmu... No, kolikrát v týdnu jsi trénoval? Dvakrát v týdnu? No. Není úplně moc. A kolik týdnu? No, teďko, myslím, že to je to poslední. Potom zranění, že jo. Jsem chodil dvakrát týdně. No, když se vrátíme k těm kurzům, tak i sázkaři ti příliš nevěří. A možná nevěříte přípravě, protože kurz na tvou výhru je 5,73. Jasně. Uměrně vysoký kurz. Naopak, však blud je ze strany. Z koho myslíš, že je ze strany? 1,11 na tvou výhru. Co na to říkáš, Tadeáši, že je tak vysoký kurz na tebe? Ať lidi sedí v hlavě. Vyhraju. To říkáš vždycky, ty. Já vím. Ale teďko už to doručím. Vždycky jim podařím, taky stejně, když prodáváš fakeový lístky. Teď to prostě vyjde, ty vole, čemu nerozumíš, ty vole. Teď už to... Kdy jsem neprodal fakeový lístek. A naopak... Prodává fakeový lístky? Byl na tebe někdy nižší kurz, než What?
Co minulý zápas? První zápas? Ne, takovýhle ne, asi. Takovýhle nebyl, myslím, tam bylo 1,25 nebo tak nějak. Co máš s rukama? Má je obvázaný. Ty kurzy jsou hrozně zavádějící. Má je obvázaný jako, kvůli tetování. Trošku vyšší tlak na svou osobu? Zakrytý. Ale ten tlak já už se ho snažím neřešit, protože ten největší tlak jsem měl, když jsme šli spolu poprvé, tak to byl hrozný tlak, prostě to bylo šílený. Že jsem prostě věděl, že nemůžu prohrát. Nebo kvůli buchnám, jo, jakože by si to nepíchal jako prostě tady až sem takhle, až bys to jako píchnul že nemůžu prohrát, do předloktí. Je jako MMA, jo. Je to prostě MMA, může tam být jedna blbá rána, třeba žralok s tím, že s Randy jsem tyhle. On je na to blbej dost. Takže furt to MMA, jim to kulečník, beru, valid. Takže tak no, ale. Ta vaše cesta s Tadášem je dlouhá, ten zápas, když je opakován, jak říkám, po třetí. Prošel jsi s nepříjemnýma situacemi s Tadášem, i těch spoustu různých nadávek, výzev, videí a vyhrocených výroků bylo spousta. Takhle se tetování neobvazuje. Zpětně věděl, co tě čeká. Podepsal bys si ten zápas úplně na poprvé, na Clash 4? Dobrá otázka. Ty vogo. Koupil jsem od Tadeáše jeden na tramvaj a měl jsem to za 500 u revizora. Hele, jako něco už je přehnaný. Skecáte za p***ný prostě, to zase se sraz do dítěte, to je ty vole, že jsi říkal, že posraný dítě, já nevím, jo, teďka v tom vole, kdo z koho, nebo to, tak jsem říkal, že vole, přijedu z tréninku a jdu přebalit posraný dítě. Já jsem ti říkal, že už se do dítěte nesereš. Nevím, do kolika ty plínky, jestli ty ještě nemáš, vole, ale nevím. Můj syn už se dávno nemá, takže to šlo úplně mimo, vole. A pak, že opícháš moji přítelkyni, kam, to jsou takový sračky. A ty jsi řekl, co mi o moji přítelkyni předtím? Já jsem neřekl, že ti opíchám přítelkyni do p***u. Když jsem si ji vytetoval, co jsi říkal, že si koukneš po cukni? To, jestli to nemá vytetovanýho mě, no. Protože fanděla mě při tom zápase, jo, no tak logicky. Má to řekla blbě, ale. No tak neříkej ty mrtkovi, už a ser se do mě, jak chceš, vole. Ale tak co vám... Sobotu zápas a hotovo. Dobrý, končíme. To by nechce nic slyšet. Ale zase zároveň už na Instagramu jsem k tomu vyjadřoval. Filipe, řekni něco, vysvětlím to. Potřebí jako Filipe. Se mu nějak extra rozčilovat na Instagramu nebo tak prostě, já už chci ten zápas. Filipe, já vím, že chceš, já to vidím na tobě, Filipe. Hypotetický scénář, že by Tadáš vyhrál a bylo by to 1-1. Už nechce. Ale jak říkal, tak nejsem žádný vémola s Vegentu, ale on říkal, že by se to dal na ulici. Je nějaký bingo? Ne. že tam je doma, ty Siri 158, tady jsem byl malé brácho. Trochu nafetovaný se vsadím, že zápas bude trvat 10 sekund a bude mu bolet ručička. Tak nečekaj, když vytahuješ kvér, ale... Tam budou vždycky. Hrdina, no. A to je jedno, ale... kdyby to bylo... Tady až se k tomu vyjádřil, on říkal, že jako ne. Legálně takže drží. Jo, legálně. Asi ne. Bylo by to jedna až vytec, já už si nechci mít nic Ahoj Honzíku, mám tě puštěného v traktoru při lisování syna a musím ti poděkovat. Tak favoritem je tak zdravím do traktoru. Obhajující strana, a to Tomáš Kryžan. Na výhru tvojho Tome byl dneska kurz 1,55. Děkuju Adame, díky Honzo. Na tebe Filipe 2,32. Jak to vnímáš, začni Filipe ty, že jsi outsider v tom zápase? Čekal jsem. Ale tak se starší, pomalejší, pohoda. Ne, tak jako víš co, já to nějak jako neřeším. Ne, Dynamo vyhraje. Já jsem zažil Dynamo kurz, že byl na mě kurz 5,6. Tutovka. Tutovka. Takže na soupeře byl asi 1,2, takže jako říkám ty kurzy za mě, jak už jsem tady říkal předtím, že to je takový prostě nějak to neřeším. A říkám, on je mladší, fakt, velkou šanci mě porazit. Jako já, ty vole, na co si tady budeme hrát, jako. Přesně jak ty říkal, že jo, fajné prostě, ten máčko, když mě trefí, vole, tak jdu spát, vole, o tom to je, vole. Jo, to ví všichni dobře, prostě. Tomáš má ten box velmi dobrý, takže ten KO úder tam může být a může padnout. 100%. Co ty na to, Tome, že jsi favorit a poměrně jako jednoznačný, 1,55 na tvou výhru. Sleduješ ty kurzy, víš, že jsi třeba hýbou, rostou, klesají, máš tele? Nesledujem to a tě ještě nějak neřeším. Na zdary, jak to je, tak to je. Neoznámili soupeře Datla, ale nějaké speciální večeři. Pravděpodobně to je žralok. Dole, ale já si myslím, že i pravdivý kurz by byl úplně vyrovnaný. Grznár zápasil, ještě když si sral do plenek, chlapče. Nebyšek realitě by to bylo. Starflare, pozor. Jak si myslíš, že bude mít váš zápas průběh? Tak to seš hustej, no. Trvá podle tebe, bude rychleji ukončený, pomalej, bude trvat déle. To seš hodně hustej, ale víš, že já mám rád Filipa Grznára, jo? Jenom si myslím, že vyhraje Dynamo. To není žádnej hejt na něj. Myslím, že prvé kolo prežijeme, aby dva já, v druhém kole to už... Nevím, co zkoušíš, naše škárny. Koukám, co tam vytahuji. Konecně mi přišli davci, na který jsem cekal 3 měsíce, tak posílem podil a snad mi bude stačit voda. Najskoro asi dvě kola bude mať.
Zdravím pana souseda ze spodního patra. Držte p***u, já vám to potom musím vysvětlit ještě s panem sousedem, ok? Držte hubu, dementi. Kenny Rogers, dneska jsem s ním mluvil ještě. Máš respekt i Filipova postoje a toho boxu. Stenzi, děkuji. Aelo, děkuji za 6 měsíců. Žižkov, děkuji za prsátku. Míro, děkuji za prsátku. Mám respekt Filipa, ne že z postoje, ale tak bych jsem povedal celkovo z jeho postavy, z jeho síly, z jeho úderu, z jeho tvrdosti. Ne ani tak z jeho postoja. To by som to možno nepovedal. Tak ale ten úder tam je, vieš. Sa nemôžem zraniť. Jen taká ruka mi pristaje na tvári. Ja som v pohode. Tak to asi bude boleť. Bejr by bol vyprávět. Filipe, co ty, jaký myslíš, že bude průběh zápasu podle tebe? Kolik tam je lidí? Já se nadřem jako blázen, že to bude na 3 kola. 17 tisíc, ok. Doufám, já už bych konečně chtěl jakoby zápas na body, ty. Tak to já nechcem teda mluvit. Ne, aby jsme byli dlouho, jo, teď tě rozumím. Ale jako já se obávám, že ty vole, to asi bude vyrovnaný, že se jako fakt nadřem. Myslíš si, že budeš Tomáše schopný hodit už v prvním kole? Co já vím, ty vole, kámo, vole, kolikrát máš dřeváka, nejde ti hodit, pak tam máš profíka, hodíš ho hned, vole, jako prostě to se, to všichni, kdo to trošku, jako... Říkali, proč má Taráš ty obvazy? Nejspíš kvůli těm tetováním. Nejspíš kvůli tetováním, aby to mělo zakrytý. Já jsem taky nemohl nějak hodit, prostě nějak mi to jako nevycházelo. Ne? A na tréninku ho házím někdykoliv, takže... Já si myslím, že to je kvůli tomu. Prostě to nikdy nevíš dopředu, prostě, jo, to je, záleží na momentu, na ty vole. Říkali v Hypecastu, ale že jako, to kvůli tomu je, OK. Myslím si, že to nějakým způsobem bude. Bookmakeri s váma v podstatě souhlasí, ty si řekl, že minimálně do druhého kola to potřeba. Čauček, bylo by fajn, kdyby si někdo pořídil suba a rovnou i mě, mám bohužel jen 50 koruny na donáty. Že věří tomu, že k ukončení dojde spíše ve druhé polovině zápasu, buď to ve druhé polovině druhého kola, nebo první polovině třetího kola. Když tam bude hodně v wrestlingu vstávání a takových těch scramblů, výměn u klece, box, pak zase třeba vstávání v wrestling, nebojí se třeba toho, že se ti napumpují ruce a už to nebude ten box Tomáše Kryžana tak, jak jsi třeba zvyklý? No bojím se toho, že to bude vyzerať jak dva retardy, že se tam budeme být po dvoch minutách, ale tak mám celkom dobrou tu fyzičku teraz. Soused, takže to si se včera zase choval jak opice, nebo co? Čet, dost pravděpodobně tady teďka pan soused je, držte, já vám to vysvětlím. Mně sedla samozřejmě, hlavně ten úbytek tý váhy, že jo, to znáte. A vnímáš to, nebo cítíš to právě i na kondici a na výdrži? No říkám, tam se to odráží nejvíc, jo. Že i na sparingu jsi vydržel více jako daleko a nebojí se toho, nebo jinak, nemusíš na zápase třeba tolik spěchat, že budeš schopný právě, počkat právě, a protáhnout. Jakube, děkuji za 150 korun, děkuji moc. Respektive dovedu si to představit, protože to bude na 3 kola. Co průběh vašeho zápasu, Tadeáš, jak bys to ideálně viděl ty, ten zápas? Ale první kolo KO nejlíp, ale myslím si, že to dojde do druhého kola a tam se rozhodne. Proč je soused u Fajne, tebe doma? Co tvoje nějaká vysněný způsob toho zápasu? Abych to chtěl co nejrychleji nějak ukončit, aby ten tlak prostě nezvládnul a chtěl si dát to pivo, který teďka odkládám už dlouho a pohoda. Doufám, věřím v to, jo, není to, neříkám, nikdy nevíš, prostě není to ordinace v Lužový zahradě. Kam on furt kejve, co mu je? Se podíváme dál na skrz svého soupeře a bude se bavit o nějakých budoucích výzvách. Podle mě je ten Taráš hodnej, protože mu Grznár řekl, že jestli bude dělat dostane přes držku, to je možné. Vyzval on tebe nebo ty ho? Teď už se nejsi Samir vyzval mě, protože on už asi před půl rokem mi psal, jestli bych se to s ním nedal, já jsem mu říkal, že určitě třeba teďka ne v nějakým jako nadcházejícím kleši, že bych na něj chtěl delší přípravu a tak. Protože já jsem zrovna asi tři kleše nebo tak jsem vůbec nezápasil, ani jsem nebyl v přípravě. Takže jsem mu napsal tohle. No a teďka na té tiskovce. Pane soused, přeblafnul vás Honzík aspoň za. Jsme na sebe tak jako koukali a dělali jsme jako 10, 11, 12, jsme na sebe jako to. Tak tam mě právě vyzval, už po druhý vlastně dá se říct, ofiko. Jo, já jsem pro, aspoň zubnu dalších nějakých 15, 20 kilo nebo kolik. To se uvidíme a tady ten zápas by mě zajímal. To pivo zase odložíš na nějakou dobu. Jasný, tak jako v pohodě. Ale i když ty vlastně to máš poměrně těžké, ty máš hospodu přes ulici, jo, pokud se nic nezměnilo. Já se s tou barmankou seznám, že jsem si vzal třeba pivko objednal, jsem si ho domů na gauč a to jsem si točený pivko doma. Ale jo, ježišmarja, tak nejsem žádný alkáš, jak říká tady ten, takže jako... Já nevím, komu se brát papíry za... Hele, ale to, si, to je další věc, co kámo, mě totálně nasralo. Nebo ale to bylo zbytkán, že jo, to zase... Já už si z toho nic neberu, co on žvaní, kdo si z toho někdo může něco vůbec brát. Ale...
A nasralo mě to, to se ti povedlo, že tam bylo, že jsem vzor, zase tam bral to dítě do huby, ty vole, že jsem vzor pro... A tak pět let zpátky jsi měl bouračku, ty vole, a... Řídila mladá, má je střízlivá, prostě... A to je jedno, ale tak, tak vidíš aspoň, ale... Zdraví, tak vidíš aspoň, jak to může dopadnout, kdyby si měl... Ale to já neříkám, já jsem ale nebyl ožralý, já jsem byl zbytka, já jsem měl zbytka. Zbytka až taky může ohrozit. Ale jsem se cítil úplně ready, prostě byl, hele, jsme k tomu už vyjadřovali na Instagramu. Sere mě to, ale jak říkám, já jsem se cítil úplně ready, bylo to ve dvě odpoledne. Kámo, kdyby ho moralizoval kdokoliv jiný, neřeknu ani píču na alkohol za volantem, ale zrovna tady až ty vole, no ne. Tráši, co ty a nějaký budoucí soupeř? Hele, na tebe je řádce dlouhá, vyzývat toho vás spoustu, ale zajímá tebe konkrétně někdo konkrétně? Asi nikdo teď faktuálně, prostě kdo mi přijde, show me money a jdu s ním do klece. Je ti to jedno? Je mi to jedno. Šel by si třeba o titul ve střední váze? Ale nevím. Ať už tam, proti Filipovi nebo proti tomu. Tam je otázka peněz. Oj. Jdu klidně. Kolik položíte na stůl, tak jdu. Tome, ty jsi zmínil ve videu Kdo z koho, že je to nejspíš tvůj poslední zápas. Je to stále aktuální ten názor, nebo se třeba objevil někdo, kdo by tě jako další soupeř zajímal? Tento názor je stále aktuální. Se směje jak ty. Máš slova dílogu, jo? Ještě jsem pořád trošku nevrlej. Penězoch, o náladě, o celkovom, jak se budeš cítit v životě, ale berem to tak, že je to poslední zápas zatím. A to už jsem povedal párkrát, to už si přesně tak. Balancuj, to nevadí, my jsme samozřejmě rádi, že jsme se dohodli a diváci taky. Když, protože ta příprava a ta cesta jakoby ke Clashi, k tomu zápasu, mění ta, tu životosprávu a ten životní režim. Sorry, já jsem někam odpovídal, co říkal, že je poslední? Ten životní režim, nebo jak moc se líší co je poslední, režim, nebo... když nemáš přípravu, oproti tomu, když ji máš. Pro Dynamaš, kde je poslední zápas? Nejdeš taky rozdíl, podle mě to ty si myslíš, že já nenapijem. Já to, že tak mám taky pocit, ale líší se v tom, že keď nemám přípravu, tak cvičím. To mám rád zrovna, to je sympatiák. A keď mám prípravu, tak robím bojové športy a trošku menej pijem. Ale jinak tam až taký rozdiel není. Takže a to říkali předtím, než šel s Grznárem, to je pravda. Dobře, tak to jsem ti tak připil. Jo, kvůli tetování, ano. To se omlouvám. A Filipe, co ty je nějaký další soupeř, ve které váze chceš dál bojovat? No, já nevím, jestli jako to je, já to vybalím prostě. My jsme se už tady s Carlosem Bennu bavili. Aha. Že bychom se poprali o těžkou váhu. To je kolik, to je 110? Tak kdyby si případně rád, pokud to bude v sobotu, bojoval o třetí titul? Je to ve hře, je to na stole, mě by to zajímalo. 120? Bylo se taky, už jsme se o tom bavili osobně, takže... Přece, jak ty, já tak. Já to vidím jako reálně. A jo, máš plán. Tak to pak budeš mít také makačku ty pásy obhajovat, že jo? To tady po takhle... A hubnout a nabírat. Ale jo, proč ne? Tak výzva je to veliká, ty si těžké váze od zápasu, asi většinu svých zápasů, pokud se nepletu. No pozor, tyjo, já mám v těžké váze, no, vlastně jo. Je to vlastně, tak, že? Vlastně jo. A v těžké váze, ta těžká váha má limit 120. Lesy mu nabízí titul, ale borec se... Já jsem měl nejtěžší váhu v zápase asi 103, no, tyjo. Pak jsem, pak, no, 103, pak 97, tak nějak, no, 95. A teďka má a 80, když nebo... Když teď se dostaneš na 8,4, dostat se třeba zpátky na těch 100 kilo? Hele, jak říkám, jsem král chemie, ty vole, já mám všechno. To je tady ne, ne, ale říkám, já teďkon jsem prostě schazoval tím, že jsem jakoby omezil ten silový trénink. Hele, já šáhnu na činku a mám 5 kilo nahoře, takže... Tak na ní domáčí nešáhej radši, no, na hotelu. No, samozřejmě to bude na úkor zase něčeho, že jo, ta stílá kondice, bude to o tomto všechno správně. Dohrali jste chain up? Ne. Víme, že jo, že to... Ten ani zdaleka ne. Jsou osvalek, že? Ani blízko jsme nebyli. Takže... Naštěstí, ty ale bavili jsme se, že v tom budeme pokračovat. Když se podíváme na zbytek karty, na který zápas, nebo zápasy fajné se těšíš, kromě toho vašeho? Tak já se těším určitě na toho Samira, co předvede, když mě vyzýval. Těším se na váš zápas samozřejmě, těším se hodně na Bayera, jsem hodně zvědavej. Nezapomeň na Snakese. Zapomeň na Snakese, takže vlastně na Snakese. Lesy mu nabízí titul, ale borec se dva fajtům vyhnul, ve čtyři prohrál a ve tři se zranil za 10 vteřin. No, tady až je titulový zápasník vyloženě, to je kandidát, v opás. Takže tady ty tři zápasy. Tyhle tři zápasy asi. Tadáši, co ty na to se těším? Ale já se těším na standu Lukeše.
na Kociána a asi na náš zápas. Kocián na kapačkách uvidíme, no. A Tome, které zápasy zajímají tebe? Asi Snakes, potom ty vole, já nevím, jak se jmenuju. Tak já děvčata se těším celkom. Jo, jo, jo. Já jsem vědavý, kdo se bude být s ďatlom. To ještě se nevě, vě? Já to teda nevím ještě. Správně to narážíš, právě nechám tě, Filipe, ještě to kolečku uzavřít a oznámíme diváku. Hele, tak se těším na to, jak teď oznámíš, kdo půjde za tlem. Pojď žralok. Já už asi tuším, ale to, ale jinak se těším samozřejmě Snake s Kocianem. Tady na kluky se těším, pač tady nachystaný jako blázen, víš? takže asi tak, jinak celkově holky se těším, že jo, to bude super, že každá preferuje trošku jiný styl, že jo. Celkově já se těším jako hlavně na ten večer celkově, protože prostě já jsem největší. Če, přiznám se, jsem to já. To strašně baví. Přiznávám se. Jsi vlastně první já jdu proti datu, kterému jsem já oficiálně nabídl zápas. Jo. No, to jsem včera říkal i u Karlose vlastně, že to takový začalo na mě a na Bejrovi. Proti datu jdu já, jsem to já. Bejr nechtěl, ten jsem to já. My jsme se vlastně nedohodli. A taky jsem říkal, jak jsi se modlil, když jsem šel tenkrát v JF-ku ten zápas. Náhradníky Jirka Král. Na ten kurz na mě byl asi 5,2. Ahojda! A urval jsem to. A urval jsem to. Tak a už jsme nakousli teda téma zápasu Datla, protože Johnny se zranil, ze zápasu vypadl. My jsme hledali náhradníka a našli jsme ho. Žralok, a proti Datlovi nastoupí Žralok. Jo, ty pičo! Legenda. Let's go! Přijal rukavici a v podstatě 3 dny do zápasu to přijal. Váha je domluvená na catchweight 97, protože už by to nestihl Patrik zhodit. Datel souhlasil a i on přijal velkou výzvu, protože Žralok není ořezávátko a v zápase jak s Randysem, tak s Vaškem ukázal, že je to opravdu tvrdý chlap a že tam nechá všechno. Takže zápas Datel a Žralok, na ten se tak snad Datel dostane na píču, ty vole. Sobotního gala večera. To se těším. Jo. Jak ten zápas tipujete? Já bych asi typoval, že skôr vyhrá Žralok, si myslím. On vydrží strašně ten člověk. To je dobrý, prostě to sundá, jim se postaví jedný a furt. To jo, no. Ale to je strašně těžký soupeř. Jsem taky, že Žralok, no. Taky, že to na druhou stranu, ale zase Datel jako nachystanej, že jo, takže ono... Ano, to je pravda. A ono jako zase taky, jak to trefíš prostě, když fakt to prosvěští kolem no, brady. No, tak ale to znamená, že... Je otázka, jestli se ty máš radši Žraloka než Datla. No to mám, no. Viděl, co snese to mám, to není tak těžký, teda upřímně. Tak. Laťka je hodně nízko. Zase na druhou stranu ta zem, že jo, zase to víc sežere fízu, že jo, prostě to je to. A Žralok to judu má, umí se bránit, umí stávat. Je to Žralok, že jo, on se prostě vysmekne. Ale ne bez přípravy, že jo, takže takže uvidíme. Zajímavý zápas, skvělá zpráva pro diváky, od Datla se nepřišli a uvidíte ho ve skvělém zápase se Žralokem. Dobře, posuneme se k druhé části dnešního B4u a tím tou jsou otázky z Instagramu. Máme pro každého z vás 3, ty nejčastěji zopakující, nejvtipnější, nejzajímavější a já vám je budu postupně pokládat. A první otázka, Tome, na tebe. Co to je? Je to otázka z Instagramu, aby si nemyslel, protože jsme tady toho téma načali. Kolik litrů domácí pálenky jsi schopný vypít za 12 hodin? Vypíče. Asi 7 deci. Viac ne, však. A počkaj, 7 deci je dosť. Pol litra. Je to hodne. Co to je za random otázku? Když jsme u toho, tak pokud se bavíme o domácí pálence, tak co nejčastěji třeba pijeme? Marhulovica. Marhulovica je najradšej. No. Co to je? Marhulovica. Určitě. Filipe, první otázka na tebe. A ta byla Meruňka. Nejčastější. Mrdání nebo sypání? Ty vole, tak to je těžká otázka. Kámo, to je těžká otázka, tak obojí dělám celý život, že jo, takže ono je těžké jako mezi tím. Ale a tak ono jako... Sýpeš dlhšie. Ne, prostě tam na to nejde odpovědět, to jde ruku v ruce prostě, jako prostě, že jo. Sýpeš, abys mrdal, mrdáš, abys, vole, mrdáš líp, protože sýpeš, prostě to je jedno s druhým, ty vole, jako to na to nejde odpovědět, prostě to je ruku v ruce prostě. Sypka, lepší sex, sex, víc sypáš, vole, prostě to je, prostě, rozumíš, furt se to někde protíná, ty vole. Dobře, skvělá odpověď. Fajne, první otázka na tebe, kolik promile si napoukal, když ti vzali řidičák? 0,40. Jo, takže ty jsi zmiňoval, že to bylo málo, že to byl zbytkáč, takže tam velké číslo asi nečekal.
Kámo, tady ty pičo, co to je? Co by si řekl svému mladšímu já, kdyby si mohl sám se sebou mluvit? Nežer, vole. Nežer, vole. Nějaký festák skurvený, nebo co to tady? Nežer hlavně, jo? Nežer. A kolik nepřibereš? Nežer. Kolik jsi vážil nejvíce v životě? 135 kg. Pičo. A dneska máš kolik? 95. Taky kus práce si odvedu. Tome, první otázka na tebe. Pardon, druhá otázka na tebe. Těšíš se, že během zápasu s Filipem budeš mít přístup k dobré Wi-Fi? Těším se, no mám to pláně pozerať na YouTube videa, když se s ním budeš. V rohu. V rohu. Nejprve. Tak, tak, ano, ano. Budem pozerať na seba. Teď těžká otázka, Filipe, na tebe. Hypotetická, ale ano, pojďme si ji položit. Když by se měl strávit čas na osamělém ostrově, a máme dvě možnosti. Buď to s tlustým hetero-veganem. Počkej, hetero, no tak... Tlustý hetero-vegan, anebo sfalnatý homosexuál. Koho tak jako ten sfalnatý homosexuál by být potenciálně nebezpečný, že jo? Takže s tím určitě ne, ale jako... Ale tak vegan, tak prostě, tak jako, ať si každý žene, co chce, ať každý umře, kdy chce. To prostě přijde veganům. A že je tlustý, on by tam zubnul stejně na tom ostrově, že jo, protože... Ale jako svalnatý, no ty vole, to jako asi, určitě bych tam radši byl s tím heterosexuálem tlustým, protože tomu bych se aspoň ubránil, kdyby byl svalnatý a byl by nějaký jako ty vole, no. To by nebyl úplně dobrý pobyt, ty vole, s nějaký vole obrovským Krznár si tě vybral. Tam vole denně nakládal, ty vole. Počkej, a co byla ta druhá možná? A navíc je možná... Tak hele, ty zmrde, to chápu. Viděli jsem že myslím, že Nikola byla veganka, nebo je veganka, no. Přesto ten hlad je donutil, schutí si to masičko dát, že? Jasně, ale tak jako to, hele, k tomu dospěli 95% veganů, že prostě se na to vykašlou po nějaký době, protože to tělo si o to řekne, prostě, jako rozumíš, člověk je nějakým způsobem nastavený od přírody a když se snaží sám vědomě to prostě přinastavovat, jako tyhle, jako tygra nenaučíš žrát trávu a koně nenaučíš žrát maso, prostě, jo, jakoby trvalé, že jo, prostě, čili prostě všežravec je všežravec, tečka. Fajné, druhá otázka na tebe, kdy se vrátíš na YouTube? Vyhořil youtuber. Máme něco v plánu. Máme v plánu s Nikčou zase obnovit vlastně starou sérii, nic extra novýho, ale teďka, až malý začne chodit v září do školky, tak bude na všechno víc času, protože hodně času trávíme s ním. A tak. A... Kámo, takže tak no. To je nějaký koncert. Ale nechci nic slibovat, protože už jsem to říkal tolikrát a vždycky to nedopadlo, že koncerty. Nechci nic říkat, ale... To není možný. Ale nějak v září a tak. Tak všichni doufáme a těšíme se. Tady až druhá otázka na tebe. Čím jsi přemýšlel, když jsi dělal tak hloupé kérky? Ničem jsem nepřemýšlel. Ty kérky nejsou hloupé, já si za nima stojím a přibydou další. Líbí se mi to, chce to tak ven. A je to moje kůže, je to moje rozhodnutí a nemám kdo do toho kecat. Svoboda názoru. Já s tím souhlasím. Dobře, než položím poslední otázku každému z vás, tak poprosím režii o umístění telefonního čísla a jako vždycky můžu diváci volat k nám do studia a pokládat vám otázky napřímo do živého vysílání. Tak jdeme na poslední otázku pro každého z vás. Tome, co má za kérky? Český drahy. Tebe. Kdo je nejlepší dřepař na světě? Asi on. Jo. Typo bys to dáňo. Tak to beru. Dřepoval jsi někdy tady další? Ty vole, já nevím. Když jsem byl na vazbě, jak jsem musel dřepovat. Na kokota. No, pětkrát jsem musel dřepnout před ním a jestli mi něco vypadne z prdele. Ale to se musím uznat, že Filip, koliko si dřepl na nás? 330? 350. A potom si otrhol stěhne svoj. 310 asi. Já jsem tě jakože pozeral, když jsme byli mladší v roku 2015 a velmi se na to směli. Takže Filip je taky druhý nejlepší, to je paš asi. České a to je skvělé umístění. To beru. Dobře, děkuji, Filipe. Matthew, děkuji. Třetí a poslední otázka z Instagramu na tebe. Jak je tvůj názor na Tadeášovy kérky? Mm-hmm. Hele, já to možná chápu prostě, no. Mm-hmm. Já jsem taky chtěl nějaký kérky, taky chci prostě. Mm-hmm. Ne, že bych byl jako vyznávač jako náckovství, ale prostě... je to provokace, takže já to jako provokaci velmi dobře chápu. Každý ho to nasere, kdo to nepochopí, tak je dement prostě. A já taky rád provokuju lidi, ale nikdy se mi to nevymstilo, nikdy se mi to nevymstí, to prostě to věřím, to si nikdo nelajzne.
A zkrátka takováhle provokace, já jsem toho zastáncem, takže prostě já vím, že tam prostě není nějaký hlubší podtext, ačkoliv i kdyby byl, tak je mi to úplně jedno. Prostě já tady budu mít kříž, prostě ať se všichni poserou prostě a budu hltat to, jak oni se prostě budou nácek, vole píčoviny. Prostě já to vidím úplně stejně a názorově se v tom shodujeme prostě. Fajne. Poslední otázka na tebe. Když bys si mohl vybrat, tady až vypnout KO nebo ho uvistit do bezvědomí, co bys si vybral? Vypnout KOčko. A už nezapínat. A tady až poslední otázka na tebe. Jaký je tvůj body count? Ty vole, nevím. 90. Že si byl, že to bys mi nastal. Hodně spleku vystřelil číslo. Dobře, máme hotové otázky z Instagramu, posuneme se k telefonním hovorům. Je už tady první telefon nebo volající zvonil a je tady další, tak jdeme na ní. Halo, halo, slyšíme se? Ano, ano, zdravím, já jsem Samuel z Brna. Ahoj Samueli, zdravíme Samueli z Brna. Mám otázku na teda vše veselýho, že se chová nějak jako normálně, tak je jako proč se chová normálně dneska? Proč se chovám normálně? Protože jsem tady já, vole, řekl jsem mu, že se na to má vysrat. Jo, pro mě jinak tady zbijou. Jak se tady mě tady nebo na hospodu. Fakt, že jo, ty jo. Za tetování na hlavě, vzadu, tady až veselý. Tady? GB, jako Gangsta Boy. A jo, okej, okej. A ještě ta otázka na Grznára. Ano. Kdo si myslí, že vyhraje fajné, anebo veselý? Hele, tak já si myslím, že hraje fajné na rovinu, protože má víc natrénováno, že o tom to většinou tak bývá. Na druhou stranu je to MMA, je to vedný ráně. Kdo neskusil, tak to asi nepochopí, ale prostě může to dopadnout jakkoliv. Ale papírově, když se bude ležet papíru, tak by měl vyhrát fajné prostě. OK, čau a Grznáre, držím ti palce, porazíš ho, vymrdej, nazdar, čau. Děkuju, kamaráde, ahoj. Samueli, ahoj, díky za telefon. Tak čekáme na dalšího, už mi tady mezi tím zvonil. Juhu, jsi debil, vole, bundo, vole, srlek, ty vole. Fuj. Fuj. Halo, kilo, a mám vám splněnou, vole. Době nevrtu. Hala, buď já, že jsem se nepřinesl. Takový zpráv, já říkám, ty mám to udělat, já mám to udělat, říkám, ale bude prdel. Kunda, tak to by byla prdel, no. Máme tady další volajšího. Sorry, ty jsi zlek více jak on, kámo. Jako krávo. Sreč, ty vole. Halo, jsme ve spojení? Kdybych jí dostal rovno, já jsem úplně zpomolek, ty dostal. Tak, halo, slyšíme se? Ty pič a zranění, ty vole. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Představ se divákům. Jasný, chtěl bych říct, prosím vás, všem fanouškům, jak je Filipa nebo Veselýho ohledně Tomáše a Fedio a ohledně tebe, chtěl bych, prosím vás, říct, že vážně všem fandím, je to fakt super, ta organizace to momentálně jako děláš, jako Filipe, dobrý, seš frér z Plzně, fejny, OK, měl bys něco ukázat, jakože jsi ready, jo, veselý, jako děláš dobře tu organizaci, co tady se jako vyhledá Orkestro Stars, a Tome, hele, ty to prostě vyhraješ, a Lesi, chtěl bych se prosím tě zeptat tebe ohledně toho, jestli plánuješ třeba na 10, 11 nějaký zápas, co bys si chtěl ty v této Clash of the Stars reálně jakoby momentálně ty uskutečnit. Máš na mysli jako... Jako ty jsi nějaký... Jako já, jestli má, jak já plánuju zápas, zápasit? No, přesně, jako ty jestli plánuješ, protože to tvoje organizace, jako ty spolumajitel, tak bys tady měl ukázat něco, jako jestli na to... Aha. Jestli na to mám, jestli na to mám. Ale naopak nebývá zvykem, že by majitelé a promotéři zápasili, to... Ale to by byla dobrý zvyk, že by třeba Novotný taky šel zápasit. To je pravda, ale neplánuju nic konkrétního, samozřejmě doufal jsem, že vyjde zápas Alešem Bejrem, ale on utekl, vycouval z toho a šel jinam. Takže teď to není na programu dne a ani žádný jiný další zápas, ale uvidíme. Rád bych si to ještě jedno zopakoval, rád se ještě jedno připravil a zažil si to čtvrtý pás, tak uvidíme, může být. Ale a to, jako ten zápas, to, jak to beru s Alešem Berem, to už je minulost, ale chtěl bys nějaký reálně zápas, který prostě ti visí v hlavě, který ty bys tě chtěl uskutečnit prostě ve té organizaci Clash of the Stars? Ne, nic konkrétního, nic jiného momentálně v hlavě nemám.
Mavar ne, prej, Mavar ne. Rád a prosím tě, chci se zeptat ještě, prosím tě, Veselýho. Ano. Ale dobře to jakoby děláš, ale sorry kámo, nemám tě rád. Jako, pojde, jo, to je dobře. Ale jako tu organizaci prostě jakoby dobře půjdeš jakoby hoře, což znamená, že to jde nahoru. Yep. Ale chtěl bych se ještě zeptat Fejnyho, jestli on momentálně nějakou, jakoby teď momentálně má nějakou techniku, jak by tě mohl vypnout, ale věřím tomu, že ty na to máš, aby to i ty mohlo vypnout. Ty vážně, jestli jsi mluvil na mě. Já mám na vodě úhyb. Teď jsem to nepobral, jestli jsi mluvil na mě. Já jsem to vůbec nepochopil. Jak zní otázka teda? Na kameramana. Ale já pojedu dobře. Ale otázka zní na to, dost koho má mezi sebou. Co, nemáme? My nic mezi sebou nemáme. To je můj brat, vy nemáte mezi sebou, jo, takže neříkejte věci, že mezi sebou nemáte nějaký spor, který prostě reálně nefunguje na to, abyste spolu teď momentálně měli fantazii v zápase. Co? Tak to trošku zamotáváš, ale... Co? Kámo, já se zamotávám, já jsem se zeptal na to, no. Dost koho momentálně jako má? Dost koho co má? Já nic nemám. Jako co já mám z něj? Snake si, to si ty? Co mám z Tadeáše, nebo pane, co? Ale pane, řekni teď momentálně, jestli se na něho cítíš. Jo, jasný, tak to bych nešel do toho zápasu, jo, cítím. Jo, a teď veselý, já cítím se cítím. Na něho. Taky se na něj cítím. Cítíme se oba dva. Co to kurva je za otázky? Máš, by to měl teď momentálně vyhrát ten, ne? Pás. Já, kdo, já? Jaký pás? Tomáš by měl tak momentálně vyhrát ten pás, ne? Už má jeden pás. No, však. Já bych ho vzal do kleše, ty vole. Obhájit, ano. Zavolej mu pás. Měl by podle tebe vyhrát ten zápas, obhájit ten pás, jo? A vyhrát druhý pás. Přesně, ale no. Filip je jakoby z Plzně. No, ten je, tam je tvrdá krev. Tam je tvrdá krev. Tam nejde nějaká žádná prostě... Kámo, jestli mě na konci pozdraví, tak asi vypnu stream, ty vole. Tam jsou drsní oši. Ale jako, hele Filipe, nesl se na mě jako paní Tomášovi, ale jako pozdění víš co? Díky moc, tak to dobře vymyšlet, víš co? Ale, ne, bavím se reálně, jako já jsem rád, že jsi tam dovolal, protože jako to je to jakoby ta Clash of the Stars, jakoby to, je to jakoby... Já si myslím, že tady budeš mít zápas brzo. Jo, kámo, ty jsi legenda, ty vole. Jsi hodit, kámo. Ty jsi velmi dobře zapsal tady. Napiš nám na Instagram, že jsi dneska dovolal a budeme v kontaktu. Každopádně díky moc za telefonát, měj se hezky a užívej si Clash. Ahoj. Okay. Čus. Čau, kámo. Vidíme se tady. No, dost možný, no. Výborný ten Borec, to byl skvělej, ty vole. No, to byl Vojta Neymar, ty vole. Bylo fajn, že jsme nakonec ty otázky z něho vytáhli a nějak jsme pochopili, o co jde. No alespoň jsme se okruhem dostali úplně kolem celého kleše, ty vole. Dobrý, ty vole. Dobře, čekáme na další telefonát. Pár zmeškaných hovorů tady bylo, takže kdo se na první pokus nedovolal, tak zkoušejte dál. Ještě si dáme poslední tři. Tak první z nich je tady, jdeme na něj. Halo, halo, slyšíme se? Čau, slyšíme se. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Sigma. Já jsem Honza Radoch. Čau, Honzo. A jsem z Olbrom Kostela. Výborně, Honzo, na koho máš otázku? Já bych měl otázku na Tadeáše Veselého, jestli pořád fetuje. Nefetuju. Teď zrovna ne. Nefetuju. To je celý. Podle mě jo, jako, vypadáš na to. Dobrý, může to vypadat, ale realita jiná. Tak jako zhubnul, je to divný. A to video v té nemocnici. To video v té nemocnici už jsem tady říkal, jestli jsi nekoukal. No. No, tak já bych chtěl popřát jenom Dynamovi hodně štěstí a fajnému a doufám, že vyhraje. Díky moc. Dobře, děkujeme za telefonát, měj se hezky, ahoj. Zrovna dneska nefetuje, dneska je čistý. A máme tady dalšího. Jako Kocián, už 4 hodiny je klín. Ano, dobrý den. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Patrik ze Strakonic a mám otázku na Tadeáše Veselýho. Ano. Zdraví na Strakonic, vole, mýho rodného města, ty vole. Za kolik jsi zdal, prosím tě, dneska? Ty vole, za nic. Nějaký vyklepanej. Ty vole, nejsem. Hele, není. Fakt, věř mi, že ne, a já to poznám. Na hovno FPSka, no, nebo... Hej, ale fakt, za to tě dám teďko ruku dovolně, že není, to bych poznal, hele. Jo, dobře, a ještě jsem se chtěl zeptat to tetování, jestli si plánuješ něco tetovat, nebo... Ty vole, teď plánuju Otylii Vranskou, torzo těla, takhle na celý rameno. Jo, tak. Si to nevím, kde. Jo, dobrý, no, tak jo, děkuju, to je všechno. Děkuju, mě se hezky, ahoj. Na shledanou.
Šepnerovou. Tak a čekáme na poslední dnešní telefonát a posuneme se k závěru. Ke stardownům, vašim předposledním. Ty poslední vás čekají pak zítra, během veřejného vážení. A pak už se potkáte až v kleci. A zeptám se Filipa, jak se cítí na zápas? Hele, já se cítím dobře. Jsem lehčí, tím pádem je to pro mě takový asi zjistili, když víš, jak se jmenuje. To je oběť, ne vrah. Na zápas jako takový zjistili, jak se jmenuje ta holka, ne kdo to udělal. Jako Tomáš, se těším na to, až bude mít po zápase, že jo. Ale na ten zápas se těším hodně, protože samozřejmě to bude kvalitní zápas a myslím, že se lidi mají na co těšit. Tak. Dobře, děkuju. Držím Filipovi a Fajnemu palce. Doufám, děkuju. Že vyhrajete a pozdravuju Hajseta na stream. Zdravíme, Katko. Ahoj. Hehehehe, kželi. Dobře, přátelé, tak jsme tému do konce. Já vás poprosím, vente si každý svou židli. Vente si na bok a posuňte se na kraj. Pane bože, jedna ze tří holek, co se dovolala na before tady z toho clashe, actually. Dobrý. Tak to mi trošku zlepšilo náladu pod týpečkovi minulé, ty vole. Počkej, tady další první stardown tedy. Týpeček minule mě trošku to zkazil teďka, teď to bylo lepší výrazně. A Fajnem. Nějak se červenáš? Fajne, tady. Možná. Tak. Možná. Pusu, pusu. Pusu. OK, kluci, běžte na bok, běžte dál. Ty keci, vole, do dítěte, vole, do holky. To bylo za to a v sobotu bude finále. Pojde. A závěrečný stardown v rámci této série a ten bude mezi Filipem Grznárem a Tomášem Kryžanem. Já chci do píči už. Dobré, šampion, díky moc. Přátelé, děkuju i vám za sledování, díky Fajne, dnešního dílu. A těším se na vás už zítra na veřejném tréninku a veřejné vážení. Tak jo, tak dalo se to. Takže čet ještě jednou pro ty z vás, co nevíte, poslední info ke Clashi, ok? Poslední info ke Clashi. Zítra je vážení, já jsem zítra pryč, ok? Takže na vážení se s váma podívám až v sobotu, až budu doma, podíváme se na to nějak, to proklikám předtím, než bude začínat Clash, protože v sobotu je gala večer. V sobotu je gala večer, na který my se klasicky budeme koukat. Samozřejmě, že na vážení si odešel, jsi moc tipnej. Každopádně funguje pay-per-view, pro ty, co jste to ještě neslyšeli. Vykřičník PPV nebo vykřičník Clash. Máte tam odkaz. Ta sleva na to pay-per-view je do, myslím si, dnešní půlnoci, nebo minimálně tak to bylo minule. Zítra, až bude vážení, už to bude dražší, takže pokud jste to odkládali, bejt vám, abych to udělal teď, to je asi všechno důležitý reálně. V pátek seš v Playzone aréně, to sem příští pátek. Hi, Zofi.